Zdravím. Tady zakladatel Anonymous Legie za mír, lásku a svobodu. Nedávejte o nás vědět, protože to po vás žádám. Kdysi jsem chtěl být revolucionář, abych mohl přimět a bojovat s co nejvíce lidmi, ale s duší čistou a za to správné pro lid. Chtěl jsem se stát hrdinou, ale bolest do mě narážela. Bolest v tom, že lid neprojevuje zájem o pravdu. Přeci jen k tomu sdílení pravd a navedení potřebuji každého z vás. Vaším sdílením našich příspěvků pomáháte lidem mít bližší našemu směru a sdílením nás je navádíte naším směrem. Ale stále to nevzdávám. Uvědomil jsem si totiž, že hrdinou nebudu teprve, až zvítězíme nad špatnostmi. Hrdinou jsem již teď, když se o to snažím. A jsem na to hrdý. Tedy znovu. Nedávejte o nás vědět, protože vás o to žádám. Ale proto, abyste pomohli lid přivést na správný směr, dokázat, že nám záleží na tom, kde vyroste příští generace, na směr pro lepší zítřky, inspirovat druhé, ale hlavně, protože jsme hrdý lid. Děkuji. My jsme Anonymous, očekávejte nás.